Vítejte. Stíhačky F-35, F-15, špionážní letadla, dopravní letadla, konvertoplány a vrtulníky. To vše na jedné vojenské základně. A takových základen je víc. Doslova v okruhu desítek kilometrů od sebe se nachází 14 vojenských základen amerického letectva. Ačkoliv jsou velmi daleko od samotné Ameriky, na výsostném japonském území v Tichém oceánu, na ostrově Okinawa. Z tohoto malého kousku země Amerika posiluje svou vojenskou moc do celé asijsko-pacifické pánve a plní tak své dohody s Japonskem a Tajvanem. Nebylo tomu tak ale vždy. 1. dubna 45 zbývalo 36 dní do kapitulace Německa. Válka v Evropě měla brzy skončit, zatímco zde v Tichomoří na ostrově Okinawa se dva mocné státy připravovaly k boji. Vítěz měl být jeden, buď Amerika nebo Japonsko. Pokud by se Spojené státy ostrova zmocnili, vytvořili by si předpolí pro další okupaci Japonska. Pro Japonsko byla Okinawa poslední obranou linií, takže Japonci byli připraveni bránit za každou cenu. Použili k tomu všechny prostředky, armádu, námořnictvo, piloty kamikadze a dokonce mobilizovali 1800 školáků ve věku 14 až 17 let. Jedna z nejkrvavějších bitev v dějinách trvala 82 dnů. 22. června Američané ostrov skutečně dobili a ztratili přitom 50 000 vojáků. Odhaduje se, že další invaze do Japonska by mohla trvat ještě rok a vyžádala by si přibližně 500 000 obětí. Amerika nebyla připravena riskovat tak velké ztráty na životech. Proto byla 6. srpna 45 na Hirošimu svržena čerstvě vynalezená atomová bomba Little Boy. A 9. srpna na Nagasaki ještě větší bomba Fat Man. O 6 dní později 15. srpna 45 podepsalo Japonsko na palubě americké bitevní lodi Missouri akt kapitulace a Spojené státy ho obsadili. Amerika neměla v plánu provádět genocidu Japonců. Jedním z hlavních cílů okupace byla demokratizace Japonska. Za tímto účelem byla přijata nová ústava, která zaručovala základní občanská práva. Byly také provedeny důležité hospodářské reformy a již po 6 letech v roce 1952 okupace skončila. Japonsko bylo uznáno jako nezávislé pod podmínkou, že se vzdá své regulérní armády a umožní Americe umístit na svém území vojenské základny. Japonsko je ostrovní stát, skládá se z téměř 7000 ostrovů. Většina má hornatý terén. Jeho hlavní část tvoří 4 ostrovy, z nichž 3 jsou propojeny mosty a další podmořským tunelem. Rozloha je zhruba 378 000 km čtverečních. Ačkoliv se to na mapě může zdát málo, je větší než Německo, Itálie nebo Velká Británie. Japonské břehy jsou bezpečně chráněny vodami Tichého oceánu, ale také Ochotského, Japonského, Východočínského a Filipínského moře. Vojenský zásah v Japonsku vyžaduje vysoké plánovací schopnosti. K jeho zdolání je třeba na ostrově pravidelně dopravovat lidi, potraviny, vodu, pohonné hmoty a munici. To vše přes oceány a moře a z jednoho ostrova na druhý. Vyžaduje to převahu na vodě i ve vzduchu. Japonci dobře znají svou geografii. Strategii obrany ostrovů používají už od minulého století. Ze vzdálených ostrovů dělají vojenské základny a opevněné tvrze, které slouží jako štít na ochranu hlavních japonských území v případě útoku. Obranu těchto ostrovů dnes zajišťuje kombinace pozemních, vzdušných a námořních sil. Japonsko využívá nejmodernější technologie, včetně raket země-vzduch, dronů a systémů protivzdušné obrany, aby vytvořilo vícevrstevnatý štít. Japonská infrastruktura je velmi vyspělá a bude sloužit jako opěrná základna. Logistiku umocňuje 30 625 km železnic a 1,2 milionu km silnic. Japonsko má přibližně 1000 námořních přístavů a 98 letišť. Základny jsou rozmístěny po celé zemi a mohou rychle nasadit vojáky i techniku. To vše zajišťuje efektivní mobilizaci vojsk a zdrojů.
Z historického hlediska nebylo mnoho zemí, které by s Japonskem válčily. Dokonce ani v koloniální éře Britové působící v regionu nevstupovali na japonská území. V roce 1862 samurajové knížectví Satsuma zabili a zmrzačili skupinu britských obchodníků za to, že se pokusili předjet jejich konvoj, což bylo hrubé porušení japonské feudální etikety. Jako odškodnění požadovala britská vláda 100 000 liber a vydání pachatelů. Japonská ústřední vláda na tyto podmínky přistoupila. Knížectví Satsuma však odmítlo své samuraje vydat. Britové tedy vyslali lodě, aby si vynutili vydání viníků. Když Satsumové spatřili britskou flotilu u svých břehů, zahájili palbu. Potyčka trvala 2 dny, dokud Britové pod tlakem japonských děl neustoupili. 11 námořníků bylo zabito a 52 zraněno. Na japonské straně bylo 5 mrtvých a 10 raněných. Další zemí bylo ruské impérium. Propaganda nazývala Japonce makaky a slibovala snadná a rychlá vítězství. Rusko se pokusilo o invazi v roce 1904, ale utrpělo potupnou porážku. Poslední námořní bitva se odehrála 27. až 28. května 1905 v Cušiminském průlivu. Admirál Togo rozdrtil 2/3 druhé tichomořské eskadry ruského loďstva. Okupace Spojenými státy je jediným případem v historii, kdy bylo Japonsko vojensky obsazeno. 2 jaderné údery, kapitulace a odmítnutí imperialismu zanechali v myslích Japonců hluboké stopy. Země vycházejícího slunce proto zůstala dlouho pacifistická. To bylo zakotveno v 9. článku ústavy z roku 1947. Říká, pozemní, námořní a vzdušné síly, stejně jako další vojenský potenciál, nebudou nikdy podporovány. Namísto armády vytvořilo Japonsko síly sebeobrany, které byly určeny k udržování pořádku ve státě a k řešení mimořádných událostí, jako jsou tsunami nebo požáry. Zatímco však jejich početní stav v 50. letech činil 50 000 osob, dnes japonské síly čítají 247 000 vojáků. Japonsko má k dispozici námořnictvo, letectvo, těžkou obrněnou techniku a raketové jednotky. Japonsko takto fungovalo až do roku 2022, dokud Rusko nerozpoutalo v Evropě krvavou válku. Japonská vláda si uvědomila zranitelnost své polohy v blízkosti Ruska a Číny a na konci roku 2022 oznámila záměr vynaložit na obranu neuvěřitelných 320 miliard dolarů. Během příštích 5 let tato investice umožní vyzbrojit japonskou armádu raketami, schopnými zasáhnout Čínu a připraví zemi na dlouhodobý konflikt. Japonsko má 5. nejsilnější námořnictvo na světě. Vyrábí vlastní špičkové zbraně od stíhaček až po ponorky. Armáda pravidelně podstupuje společná cvičení s americkou, aby splňovala nejpřísnější světové standardy. Díky tomu je Japonsko silnou výspou demokracie v Asii. Pojďme si povědět o další velké přednosti Japonska – ekonomické soběstačnosti. Japonsko má 3. nejsilnější ekonomiku na světě, s HDP ve výši 4,2 bilionu dolarů ročně. Firmy jako Sony, Panasonic, Canon, Fujitsu a další jsou lídry ve výrobě elektroniky. Toyota, Honda, Nissan, Suzuki a Mitsubishi jsou lídry v oblasti automobilové techniky. Nintendo, Sega a Sony Interactive patří k průkopníkům v oblasti zábavy, videoher a animace. A to není všechno. V 80. letech bylo Japonsko lídrem ve výrobě polovodičů s 50% podílem na světovém trhu. Poté bylo předstiženo Čínou, Jižní Koreou a Tajvanem, ale Japonci hodlají vrátit úder v oblasti nanotechnologií. V roce 2022 japonská vláda oznámila, že plánuje investovat do polovodičů 4 miliardy dolarů s cílem strojnásobit do roku 2030 prodeje polovodičů. Podívejte se na mapu zobrazující všechny japonské obchodní cesty. Ty nejdůležitější vedou přes Malacký průliv a Jihočínské moře. Na druhou jmenovanou oblast připadá 1/3 světové lodní dopravy. Spojuje Tichý oceán s Indickým a tvoří důležitou námořní trasu mezi Asií, Evropou a Blízkým východem.
Každoročně tudy projde zboží v hodnotě 5,3 bilionu dolarů, z čehož 1,2 bilionu dolarů tvoří obchod s Amerikou. Pokud by v tomto regionu došlo k válce, byla by to pro světovou ekonomiku větší rána než COVID. Japonsko je chráněno smlouvou o vzájemné spolupráci a bezpečnosti se Spojenými státy, uzavřenou v roce 1951. Podle níž je útok na Japonsko považován za útok na Spojené státy. Smlouva rovněž zajišťuje právo Ameriky rozmístit zde své vojenské základny. Obě země sdílejí obranné technologie, pracují na zajištění vzájemné interoperability svých ozbrojených sil a účastní se společných cvičení. Nepřátelé Japonska by proto měli mít na paměti, že napadením vyhlásí válku i Spojeným státům. Počet obyvatel Japonska je 126 milionů. Je třeba připomenout, že současní Japonci jsou potomky samurajů s velmi vysokými standardy cti a důstojnosti. Jejich předkové vyznávali ideologii Bushido. Kodex vyzdvihuje ideály sebekázně, mistrovství v bojových uměních, cti a smysl pro povinnost, a to až k sebeobětování. Během druhé světové války úřady využili Bushido k výchově nových bojovníků kamikadze, tedy sebevražedných pilotů, kteří útočili na nepřátelské lodě. V moderní válce Japonci nebudou muset tuto metodu používat, protože existují drony. Japonci raději zemřou, než aby se vzdali vlastního. Příkladem je japonský důstojník Hiro Onoda. Aniž by věděl o kapitulaci Japonska, pokračoval v boji na filipínském ostrově Lubang až do roku 1974. A to není ojedinělý případ. Takže není pochyb o tom, že nyní je japonský národ jednotný proti vnějšímu agresorovi. Bezpečnostní situace Japonců se vyvinula z nějakého důvodu. Jsou obklopeni třemi nepřátelskými jadernými státy – Severní Koreou, Čínou a Ruskem. Čína rychle zvyšuje svou vojenskou sílu. V srpnu 2022 dopadlo 5 čínských balistických raket do výlučné ekonomické zóny Japonska poblíž Tajvanu. K těmto událostem došlo v den setkání předsedkyně sněmovny reprezentantů Spojených států amerických a japonského premiéra Fumia Kishidy. Vývoj jaderných a raketových zbraní v Korejské lidově demokratické republice nedává Japoncům spát. Severní Korea vyvíjí a testuje nové konstrukce raket a neustále rozšiřuje svůj jaderný arzenál. Japonci se obávají, že je nyní schopna zasáhnout cíle v Japonsku, a to včetně amerických základen. Dokonce v roce 2023 dopadla severokorejská balistická raketa pouhých 200 km od ostrova Oshima nedaleko Hokkaido. Napětí mezi Japonci roste, protože Severní Korea v roce 2023 odpálila už 27 raket. A konečně ruská invaze na Ukrajinu šokovala Japonce také. Bylo jednou z prvních zemí, která ruské akce odsoudila a zavedla sankce. Japonsko a Rusko vedou územní spory o Kurilské ostrovy. V japonštině se nazývají Tishima Reto, jsou ostroví tisíce ostrovů. Zahrnují 20 velkých a více než 30 malých ostrovů a dělí se na velký a malý Kurilský hřbet, oddělující Ochotské moře od severní části Tichého oceánu. 4 ostrovy na jihu tohoto souostroví byly na konci druhé světové války obsazeny Sovětským svazem. Po válce Japonsko tuto okupaci neuznalo, takže státy nikdy formálně nepodepsaly mírovou smlouvu. V posledních letech Rusko zvýšilo svou vojenskou přítomnost v okolí Japonska a rozmístilo raketové systémy na Kurilských ostrovech. Rusko také provádí společná cvičení s Čínou a jeho bojové letouny vstoupily do zóny rozpoznání japonské protivzdušné obrany. Japonci si navíc uvědomují, že se nemohou spoléhat pouze na Ameriku. V Tichomoří mají bezpečnostní závazky také vůči Jižní Koreji a Filipínám. Existují také dohody o Tajvanu. Pokud Severní Korea zaútočí na Jižní Koreu a Čína na Tajvan, Spojené státy nemusí mít dostatek prostředků na obranu Japonska, stejně jako například před Ruskem. Čína však stále nemá sílu a odhodlání napadnout Tajvan. Severní Korea sice disponuje jadernými zbraněmi, ale ty jsou určeny spíše k udržení režimu dynastie Kimů. Rusko je momentálně velmi zaneprázdněno sebedestrukcí, proto je ten nejhorší scénář pro Japonsko stále mále pravděpodobný. Přesto se Japonsko rozhodlo nezahrávat si s vlastní bezpečností a přestat se spoléhat pouze na Spojené státy.
Tato ekonomická velmoc se nyní rychlým způsobem militarizuje. A zdá se, že do konce tohoto desetiletí uvidíme úplně jiné Japonsko. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo, pište komentáře a brzy opět na viděnou.